Ahoj, vítejte u dnešního videa. Takže protože jste mě to celkem dost psali a ještě jste si to odhlasovali na Instagramu, tak bych vám dneska rád řekl něco o svý Kerrigan, neboli o Glockovi 19 páté generaci, kterou jsem si vlastně koupil na nošení, na sebeobranu. Takže celkově, jako vždycky, bych řekl tak nějak, co na něm mám, jak šel postupný vývoj toho mýho upgradeu, jaký věci jsem za co měnil, případně proč a jaká je teďka finální podoba. A ještě úplně na začátek bych se vás docela rád zeptal, jestli se vám líbí videa spíš takhle zevnitř, tady prostě od stolu, anebo jako video, kde jsem mluvil o reloadech, který je zvenku. Co se týče mě, tak mně se líbilo venku, že to vypadalo trošku líp a tak, ale zase tam byl mnohem horší zvuk. Furt tam něco lítalo, rušilo, foukalo a tak. Takže napište když tak do komentáře, co se líbí víc vám, protože je to pro vás, takže to rád přizpůsobím. Tak jo, takže jak už jsem říkal, a co určitě všichni víte, tak moje Kerrigan je Glock 19, kterou nosím v sidecaru od T-Rex Arms na 12. hodině. Co se 19kového Glocka celkově týče, tak je to pistole, který má polymerový rám, funguje v režimu single action a je to striker fire, což znamená, že nemá bicí kohout. U těch výhod a nevýhod, tak většinou to je spolu tak jako provázaný, co je výhoda, tak může být v druhém směru nevýhoda. Takže jedna výhoda je, že je to poměrně lehká zbraň, s tím spojená nevýhoda je, že vám bude mnohem víc kopat než nějaká těžší zbraň, protože ten zpětný ráz tam není utlumený tou váhou. Další skvělá výhoda, což si myslím, že je v tomto případě jenom výhoda, je, že má opravdu lower bore axis, což znamená, že má nízko osu hlavně vzhledem k vašemu gripu, což je dobrý v tom, že tady je to čistá fyzika, že čím vlastně máte hlaveň níž jakoby vaší ruce, tak tím ta zbraň bude méně kopat. A jak tady vidíte, tak když tu zbraň pořádně chytnu, tak to je opravdu jakoby hodně nízko. Takže to je určitě na Glocku super. Celkově z těch pistolí, tak je v tomhle jakoby jeden z nejlepších. Co se týče potom pětkové generace, tak je super, že má zlehka udělaný jakoby nějaký Magwell a u toho přichází ještě jeden upgrade, který jsem tady dělal, a to je, že tadyhle normální díra, tak tam jsem vlastně dal tadyhle takovouhle zátku, díky který vlastně se tam třeba při reloadech tolik nezasekáváte. Já zasekám stejně, ale ne tolik. Další věc, co se Glocka celkově týče, tak je vlastně grip, ten jeho úhel, tak je vlastně mírně agresivnější, takže tohle je na osobních preferencích, někomu to vyhovuje, někomu ne. Mně glockovský grip sedí, kort jakoby ta pátá generace, já nemám rád ty výstupky, takže jsem rád, že to 5 nemá. Spousta takových upgradeů, co se ještě dělá, je třeba undercut, což znamená, že tadyhle si trošku podbrousíte ten rám, aby vám ta ruka vlastně šla vejš, o čemž trošku přemýšlím, protože já, jak můžete vidět, tak mám jakoby s prstama se tam vejdu, ale úplně zázrak to není, mohlo by to být trošku lepší. A když vlastně si uděláte mírný undercut, tak tou rukou se dostanete ještě vejš, ale zase se vám trošku změní ta pozice jakoby toho gripu, ten úhel. Co se týče ceny, tak si myslím, že ty Glocky jsou prostě tak nějak jako uprostřed, dají se koupit levnější zbraně, dají se koupit dražší zbraně, a co se týče tou velikostí, tak zrovna ta 19, tak co je celkově zbraní týče, tak bude taky jakoby zhruba nějak uprostřed. A co se týče těch full size zbraní třeba na každodenní nošení, který budou mít dvoustakový zásobník, tak ta 19 tak si myslím, že je jakoby z těch menších, což je super. A myslím si, že co se týče 15 ranního zásobníků, tak ta 19, že bude opravdu jedna z nejmenších. Co se týče potom toho vybavení, který vám na něm přijde z výroby, tak v tom Glock úplně nejlepší není. Mířidla podle mě hrozný, ale jinak k tomu není moc co říct. Spoušť takový prostě průměr. A skvělý na tom Glockovi je, že má úplně úžasný aftermarket.
Co je týče téhle zbraně, tak když jsem ji kupoval, tak je to vlastně verze FSMOS, což znamená, že má FS, to je tadyhleto přední drážkování, MOS znamená, že je ready na optiku. Takže vlastně tadyhle je takovej baseplate, který když očroubujete, tak tam můžete vlastně pomocí různých jakoby plateů dát optiku. A co se týče toho jakoby přidělání té optiky, tak se říká, že to úplně není ideální, že je lepší mít slide cut, ale jelikož tady v Čechách to je takový trošku složitější s tímhle, tak jsem se právě rozhodl pro to MOS-ko. Když už jsme u toho, tak co se týče té optiky, tak jakoby rád bych nějakou optiku do budoucna taky pořídil, ale zatím se chci naučit dobře s klasickýma mířidlama, s iron sightama, a dokud s nima nebudu umět dobře, tak zatím optiku ještě odložím. Když jsem teda tuhle zbraň scháněl, tak tady v Čechách tohle byla jediná zrovna, která byla skladem a šla až od někať z Jilemnice nebo odkaď. První upgradey, co byly, když jsem si ji dovez, tak jsem samozřejmě koupil víc zásobníků, z čehož mě náhodou přišel místo normálního 19kového prodlouženého, který mám vlastně tady, tak mně přišel prodloužený 17kový, tadyhle ten FDE, který je, myslím, k 19X, ale nechal jsem si ho, protože 2 náboje navíc, proč ne, že jo. Hlavně jedna super věc na Glockách, a to byl taky jeden důvod, proč jsem si to vybral, je, že prostě jedno, jaký máte zásobník, když to je prostě glockovský 200 zásobník, tak vám prostě pasuje. Takže to bylo jedno pro Glocka. Další upgrade tak bylo pouzdro, ale o něm už jsem mluvil, co se týče videu o pouzdrech. Bylo to teda klasický jenom pouzdro bez přídavného zásobníku, jenom solo s baterkou, a baterku tu jsem taky kupoval, a to byla Inforce APLC, to byla moje první baterka. Iron sighty jsem vlastně hnedka měnil a ty mám vlastně furt stejný, jsou to Truglo Tritium Pro Sight. Teď to vypadá, že ten zadek je čistě černý, nevím, jestli vám to na to zavostří, ale ten zadek tak tady vlastně v noci má 2 tritiové tečky, které svítějí. Dávám fotku z noci, jak to svítí. Takže to byly takový první upgradey, který jsem na té zbraní udělal, a potom jsem ji dlouho nosil, byl jsem s tím jakoby docela spokojený, nic moc jsem měnit nepotřeboval, nějak tak jsem střílel, učil jsem se s tím. Potom vlastně, co mě začalo docela vadit, tak bylo to pouzdro, a začal jsem se jakoby pohlížet po něčem lepším pro mě a vyhlídnul jsem si, že bych chtěl sidecar, a pak se mně vlastně strašně líbila tady ta baterka. Je to teda TLR7A, líbily se mně ty switche, že vlastně ta APLC to má z boku, ale tady to má, že tlačíte dolů, takže když střílíte, tak normálně palcem, i v tom, když jakoby byste chtěli tu zbraň tlačit dolů, tak máte intuitivní ten spínač, že vám to i pomáhá v tom jakoby dobře si hlídat ten zpětný ráz té zbraně. Ta baterka se mi strašně líbila a chtěl jsem jí, zároveň jsem chtěl tohle pouzdro. No a čistě shodou náhod T-Rex Arms dělal Black Friday, hodili sidecar do akce. No, takže to bylo jasný. Takže jsem objednával sidecar, ale už to nebylo na Glocka z Inforce, ale bylo to na Glocka ze Streamlight, a ze sidecar z T-Rex Arm jsem si rovnou objednal právě i tuhle Streamlightku. Jinak, co se týče těch baterek, tak jsem na to točil samostatný videjko přímo na porovnání Streamlightky s Inforcekou. Takže videjko vám dám do popisu, takže na to když tak určitě koukněte. A to byl takový jeden z těch větších a dražších upgradeů. Jinak co se týče té zbraně, tak co se týče vnitřku, spouště, tak to držím prostě tak, jak to přišlo z výroby, a jsem s tím jako relativně spokojený. Samozřejmě spoušť by mohla být lepší, žádný zázrak to není, ale co se týče jakoby Kerrigan, a když se s tím člověk naučí, tak já s tím nemám problém.
Určitě, co je těch Glocků týče, tak když si pořídíte novýho Glocka, tak z toho nebuďte hnedka smutný, protože ta spoušť na začátku, než se trošku prolomí, tak byla opravdu o dost horší než je teďka. Jinak můžu vám ji ukázat, tak má vlastně klasický take-up, narazíte na zeď, která má trošku creep, ale pak se celkem solidně prolomí a reset. Celkem pozitivní a vlastně hnedka jste zpátky na zdi, od kde je jakoby docela crisp break. Tenhle spoušť, říkám, teďka už to má něco nastřílený, takže už je celkem prolomená hezky a střílí fajnově. Na začátku byla o dost víc jakoby creep pod jízdi. A potom, co se ještě další věc, co je Glocka týče, tak na začátku jsem měl problém, že mě nechtěl žrát kolmí kužele, náboje. Normálně se vším nebyl problém, ale kolmí kužele ty mu moc nejeli. Ale jakmile se trošku vratná pružina zastřílela, tak mě teďka ten Glock je úplně jedno, co tomu tam dám a střílí to opravdu na všechno. Takže to byla další jakoby výhoda proti do Glocka. Bylo to, že to je prostě spolehlivá zbraň, kterou nosí spousta speciálů, spousta ozbrojených složek po celém světě, takže to je prostě zbraň, která je odzkoušená a není to prostě nejlepší pistole na světě, ale je prostě taková, je uprostřed velikostí, výkonem, cenou, má úžasný aftermarket, to znamená, že prostě pouzdra, baterky, mířidel spoustu, ty zásobníky, spoustu věcí na to je, takže to bylo další proti do Glocka. No a můj potom poslední upgrade, tak byl vlastně tadyhle ten grip. Je to Talons grip, tohle je konkrétně rubber grip, což znamená, oni dělají dva, jeden je takový víc smírkovej a tenhle víc gumovej. Říká se, že ten smírkovej tak úplně se na nošení, ne že by jako nedoporučoval, ale že na nošení jako může vadit. Kort já, jak nosím vlastně vepředu, tak se vám ta zbraň jakoby tře o břicho, takže kvůli tomu jsem volil ten rubber, který není tak agresivní, ale zároveň musím říct, že pokud když přijel, jsem si říkal, že mě to jako nemůže vůbec pomoct, že to moc jako asi rozdíl nebude, ale musím říct, že rozdíl to je dost velký. Opravdu se ta zbraň drží krásně a střílí se s tím teďka moc hezky. Nemám problém, že třeba při tasení, takže bych měl pocit, že mě ta zbraň někam klouže. Jinak objednal jsem na 4. generaci a tady vepředu to byly díry na ty prsty, tak to jsem tam potom dolepil, protože na 5. generaci jsem ho zrovna nemohl nikde najít. Jinak jak říkám, těch upgradeů moc nebylo, se zbraní jsem spokojený. Na skrytý nošení to nosím v sidecaru a na opasku tak mám pouzdro Safariland 6354, což je vlastně super pouzdro s aktivní pojistkou. Potom ještě další vlastně jenom věc, co jsem ke Glocku kupoval, tak samozřejmě bylo víc zásobníků a zkusil jsem koupit nějaký PMAGy, se kterými aktuálně trošku mám problém, protože mě přestali lockingovat vlastně závěr při reloadu, že mě vždycky závěr zůstane prostě schozený a vysledoval jsem, že u PMAGů se to děje teďka skoro vždycky, takže jim ještě, a to ani nemá jako moc nastříleno, má každý třeba 3 až 5 stovek a začali dělat tohle, takže ještě trošku otestuju a jestli opravdu jsou na prd, tak vám určitě o tom natočím video, abyste si zbytečně nekoupili pitomý zásobníky. A ještě co se těch PMAGů týče, tak jsou na prd, že na rozdíl od Glockovej, kde hezky vidíte vzadu, kolik máte nábojů v zásobníku, což je skvělý, tak u PMAGů to není, takže doporučuji, když si budete kupovat nějaký zásobníky, tak verte Glockový. Jak co se týče Glocka 19, tak určitě doporučuji, jestli 5., 4. nebo 3. generace, myslím si, že to je víceméně jedno. Pokud jste levák, tak tu 5. generaci oceníte, protože má oboustranný záchyt závěru, což je fajn.
A pokud vám vadí výstupky na prsty, jako mě, tak taky tu 5 oceníte, protože je nemá, nebo si koupíte 4 a ubrousíte si to. Pokud chcete mít to ready for Optic Cut a nechcete jít do nějakého slider cutu, tak taky 5 generaci oceníte. Jinak, co se týče jakoby baterky na everyday carry, tak tu Streamlight TLR 7A 100% doporučuji. Nešel bych teďka rozhodně do jiný než do tadyhletý. Jsem s ní spokojený, svítí tak 2x víc než ta Inforska a co se týče té velikosti, tak mě je to možná tohle na nošení mnohem pohodlnější, než jsem to měl předtím. Teďka už opravdu nevím, co víc bych vám řekl, takže jak to říká Garantam, nezáleží na tom, jakou máte zbraň, ale jestli budete trénovat. Takže trénujte a děkuji mu, že jste se koukali.